Mateřské centrum Mozaika v Litoměřicích připravilo další z oblíbených bazarů. Nepotřebné oblečení a další potřeby pro děti a rodinu mohou maminky směňovat v klubíčku po celý týden až do pátku 30. března. Zboží je určeno pro věkovou skupinu od novorozenců až po zhruba 12-leté děti. Sešlo se nám opravdu stovky kusů dětského ošacení všech velikostí a i botičky a nějaké hračky, takže věřím, že si maminky vyberou oblečení na jaro a na léto pro své děti. Ceny si určují maminky, které zboží do bazaru vkládají, takže jsou určitě přiměřené v řádu 10 korun.